Janek, chci se uklidnit. Ano, Matíku, no jasně, Matíku. Tati, kam si mi dal ty klacky? Tam je máš. Do líně. Ty se měla udělat takovou fotku. A uděláme nějakou fotku? Jasně. Ježíšmarja, Sabina, pane bože. Ona ho tak krývá, jako to uchylný. Sabina, nemůžeš mu pustit nějaké pohádky místo toho porna doma. Jo, taky si říká. Tak kluci staňte, ať nelezou pod lavičky, bo se porvou. Jo, jak oni budou pod lavičkami, oni se budou bát, když on je vycvakan, vždycky máte lepšího zavolat, ať on jde ven. Že oni jsou ti debilci, ti mladí, oni se potom podsvakají a budou mít uši podsvakané. Vždycky, jak jdete kousek dál, on vyleze, aspoň víš, že on půjde za vama, pohladíš ho. Říkám. No, prosím tě. Už je vyčesaný, Matildou, už ho nemusíš česat. Ne, ty taky ne, ale vzadu, to se má dne, tak to můžeš vykousnout. Pusenka moja, pusenka. Tam odbylo šťastná. A ten můj živočík jenom